Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je náš skvělý europoslanec za SPD, pan doktor Ivan David. Pane Davide, já vás tady vítám a přeji vám dobrý večer a doufám, že se vám naše povídání tady u studiu bude víc líbit, než když to máme po Skypeu. No, dobrý večer, já samozřejmě děkuju za pozvání a samozřejmě ten pocit z toho je takový bezprostřednější. Je to takový, řekl bych, ličtější, když si člověk sedí a povídá si, než přes tu mašinu. Takže jdeme do toho. Co je nového v Evropském parlamentu? Vy teda podáváte pravidelné hlášení, řekl bych, na stránkách Nové republiky a myslím si, že to odvádíte skvělou práci a zeptám se, jak probíhají teďka schůze. Už se tam jezdí nebo ještě tam drží karantény nebo jak to teď vypadá? No, s tím, jak přibývá poslanců a dalších pracovníků, kteří jsou jaksi nezbytní pro běžný chod Evropského parlamentu, tak přibývá i tedy poslanců, kteří se účastní přímo těch jednání. A myslím, že jich teď bude asi tak kolem poloviny. Mm-hmm. A jsou to poslanci z těch zemí, které akceptuje Belgie, že tam mohou přijet. Jsou to ti, kteří již byli očkováni nebo prostě splňují ty podmínky pro to, aby tam mohli přijíždět. A potom jsou to ti i za Českou republiku, kteří tam trvale bydlí. To znamená, že každý den se tam jdou podepsat, aby teda dostali podporu. Diety, no. To znamená, to mě zajímá, pane doktore. To znamená, že vy, když tady pracujete pro stát v podstatě a jste tam jenom elektronicky, takže vy přicházíte o peníze na rozdíl od těch, kteří si tam bydlejí, ani o nich nevíme, co tam dělají a ty si tam jenom podepsat. Já to takhle nevnímám, protože jako upřímně řečeno, ty diety jsou asi v takové výši, jako že se předpokládá, že ten poslanec spí v nějakém lepším hotelu, ne úplně tedy špičkovém, ale v nějakém takovém dražším hotelu nadprůměrném. No a já tam vyhledávám levné bydlení, tak se přiznám, že mi prostě část těch peněz z těch diet prostě zbyde. No. To je pravda. Nicméně já na to nějak nežehrám, protože já jsem celý život měl relativně jako nadprůměrný příjem, takže já jako nepotřebuju na nic šetřit a jasný. Pro mě to není nějaká zvláštní, jak si děti se starají o sebe, takže pro mě to není žádný zvláštní jaksi zájem ještě si v úzovkách přijít na další peníze. No. Já si myslím, protože lidi to samozřejmě zajímá a proč ne, tak já bych chtěl říct, že poslanci Evropského parlamentu skutečně mají vyšší příjem než poslanci Českého parlamentu. A já mám příjem na úrovni místopředsedy Českého parlamentu. Jo, čili jako není to 500 000, jak někdo píše, ale prostě je to velký příjem. Ale není to prostě takové ty částky, o kterých se píší, protože to možná někdo do toho zahrnuje prostředky, z níž jsou placeni asistenti. Jo, potom to teda zhruba jaksi dosahuje této výše, ale jako poslanec sám samozřejmě takový příjem nemá. Ale já to říkám jenom proto, že o tom jsou různé dohady, lidi to zajímá. Tak aby se to uvedlo na pravou míru. Ano, no. Jasný. Ale u vás je ale známo, že vy jste tam kvůli penězům nešel. To jsou tam jiní poslanci, kteří tam šli kvůli penězům. To jistě, že tam jiní šli kvůli penězům, ale já se toho nezříkám, protože co si budeme zastírat, jako mít peníze, je příjemné. Tak, jo, tak je? Jako, ale i předtím jsem na tom byl dobře, jako soudní znalec v důchodu, jsem pořád měl vysoký příjem, takže mě nedělá potíže si koupit
když jdu do obchodu, co potřebuju, nemusím o tom dlouho přemýšlet. Jako je to samozřejmě výhoda, nikdo se tomu nebrání, co si budeme zastírat. Když jsi byl za předminulého století jeden americký milionář, tehdy nebyli miliardáři, ale milionáři, jmenoval se Jean-Paul Getty. A ten prohlásil, je příjemné mít hodně peněz, protože mě to osvobozuje. A něco podobného parafrázoval pan Horáček, když prodal Fortunu, že peníze osvobozují, ale nejsou všechno, že, co si budeme povídat. Samozřejmě, no, tak jako pokud člověk není zdrav. Tak. A nebo pokud mu to nemyslí, tak mu to je taky na nic. No, já se pamatuju ze začátku 90. let, když jsem ještě pracoval na výzkumném ústavu psychiatrickém, tak jsme tam měli na klinickém úseku pacientku, která trpěla schizofrenií velmi nepříznivým průběhem. Ale byla z rodiny velkých restituentů a ona měla kapesné dvojnásobné než ti lékaři, co jich ošetřovali plat. No, takže, ale jako, co jí to bylo platný. Přesně tak. Další věc. Když tam teďka jezdíte, nebo byste tam chtěl jezdit, tak říkal jste, že jste dvakrát očkován, máte na to nějaký certifikát, takže když teďka pojedete třeba do Štrasburku nebo do Bruselu, tak už tam nebude, nebo nebudou vás tam držet jako na, v karanténě. Ano. A vy jste říkal, že některé státy mají ten pardon od Belgičanů. Které to jsou, který ty poslanci tam můžou jezdit a nemusí do karantény? Já to upřímně řečeno nesleduji, ale prostě mezi státy jsou rozdíly z hlediska toho, jak jsou akceptovány jinými zeměmi, takže prostě a Bruselem. No, Bruselem. Takže někteří poslanci tam jezdí snáze než jiní. To taky souvisí s tou vzdáleností. Pochopitelně, když tam někdo jede 3 hodiny autem, tak je to něco jiného, než když někdo jede třeba z Estonska, letí letadlem a musí přestupovat. Tak tam letí celý den. Pane doktore, jak vy sledujete, protože vy máte ty online, ty konference, ty přes ten počítač, tak jak vy sledujete působení ostatních českých poslanců? Jestli se nepletu, tak jich máme 22 nebo 21? 21. No, já to sleduji a jako mám pocit, že oni to dobře vědí, že to sledují. Mohou se na to dívat tak, že já je vlastně zrazuji, že bych měl s nima držet basu. Říkají? Neříkají, ale já si myslím, že oni to tak vnímají, že to je jako z mé strany zrada, že sledují, jak kdo hlasuje. A že to i publikuji občas, protože sice se poukazuje na to, že jaksi nejvíc všech poslanců informuje o tom, co se tam děje. Ale je potřeba si uvědomit, že ten můj záběr je tak někde kolem 5%. Možná, že spíš méně, protože se to tam děje velmi mnoho a to se prostě všechno sledovat nedá. Takže já samozřejmě sleduji ty věci, které se týkají zemědělského výboru a venkova, případně životního prostředí, kde jsem jaksi náhradník v tom výboru. A jinak sleduji ty věci, o kterých se dozvím až v okamžiku, kdy se o nich hlasuje v plénu. Protože jako těžko, nemám prostě tu kapacitu na to, abych sledoval větší počet výborů. Jasně, ale teď mě se spíš zajímá to, že teď tam byli, co jsem se dočetl, tak tam byl předseda Pirátů pan Bartoš s těmi poslancemi nějakými, já nevím, jestli si Kolaja, nebo jak se jmenuje. Ano, to je místo předseda Evropského parlamentu. Tak byli u předsedy Sassoliho. Ano. A oni plédovali, a to je moje otázka, co tomu říkáte, ano, za to, aby se změnili podmínky hlasování z té podmínky jednomyslnosti, to znamená právo veta, tak aby se to změnilo jenom na prosté většinové. No to tím pádem bychom, kdyby se tohleto stalo, no tak už bychom se neměli vůbec nějak možnost vrátit ty malé státy. No to je záležitost, která není nová, protože už se o tom hlasovalo
to hlasování probíhá dvoukolově v podstatě, protože nejdřív se hlasuje o takzvaných iniciativních zprávách, kdy poslanci nebo výbory prostě iniciují zprávy o něčem a tam navrhují, nebo se to navrhuje, nebo to jiní poslanci navrhují jako pozměňovací návrhy různé změny s tím, že jaksi poslední paragraf obvykle je, že výsledek toho hlasování má být předán Evropské komisi. Jinými slovy, je to taková objednávka na to, co má Evropská komise potom nařídit. To, že se poslanci hájí tím, že to je nezávazné, tak to mají pravdu, ale nezávazné je to jenom do té doby, než protože je to podnětem pro to, aby se to v budoucnosti stalo závazným. Takže toto je jedna z věcí a má se to týkat rozhodování o zahraničně politických otázkách a o daňových otázkách. Tak ano. A teď samozřejmě, ještě. Co to je zahraniční politika, tam v rámci Evropské unie vlastně patří i záležitosti jednotlivých států unie. To znamená, že Evropská unie vystupuje vůči jednotlivým svým členům jako vůči jakýmsi cizím státům v tomto případě, podrobuje kritice. Většinou se tedy hlasuje 4 dny v Evropském parlamentu v tom týdnu, kdy se hlasuje v plénu. A ten 4. den se zpravidla hlasuje o záležitostech různých států, zejména teda o dodržování lidských práv. No a jsou, jak víme, určité státy, které se těší zvláštní oblibě, jako je Čína, Rusko, Venezuela, Kuba, Bělorusko. A o těch se hlasuje stále. A pak jsou takové státy, o kterých se nehlasuje, jako je třeba Turecko, Saudská Arábie. Přesně tak. Tam ty lidský práva jako nehrajou žádnou roli, že samozřejmě novináři, kteří jsou ve vězení, nezajímají Evropský parlament. A nebo dokonce mrtví. Nebo mrtví, nebo jestliže se na jedné straně prosazuje jaksi istanbulská dohoda a na druhé straně, když v Istanbulu ženy manifestují za rovná práva mužů a žen, tak jsou zmáceny policií a o tom se vůbec jako nemluví. Jo, v tom, že Istanbulu, kde teda se dosáhlo takového krásného výsledku. Takže já vždycky zdůrazňuji v těch svých jednominutových projevech, protože více prostoru člověk nedostane. Ale je pravda, že i za minutu se toho dá hodně říct a že to člověka nutí, aby proškrtal vatu. Tak vždycky říkám, že pokrytectví patří mezi hlavní evropské hodnoty. Jo. A měli bychom říkat unijní, nikoli evropské. Protože my jsme velmi proevropští a proto jsme protiunijní. Ano. Protože Unie Evropu ničí. Poškozuje do budoucna. Vy jste se ptal na ty ostatní poslance, tak já jsem si jist, že od té doby, co tedy jsem začal publikovat asi před 1,5 rokem, jak hlasují v těch klíčových otázkách, tak přesto, že to nemá nějakou dramatickou publicitu, protože se to do mainstreamu samozřejmě nedostane. Takže to vedlo jaksi ke korekci hlasování. Takže to mělo smysl. Takže například mě velmi ostře kritizovala paní poslankyně Konečná z KSČM a od té doby, co jsem začal publikovat, jak hlasuje ona, tak už si nedovolí hlasovat se svojí vlastní frakcí a velmi často hlasuje jako jediná proti vlastní frakci. Což samozřejmě si toho musí všimnout a musí to vést k jejich nelibosti, ale protože se blíží volby, tak si samozřejmě nemůže dovolit poškozovat obraz sebe sama jako reprezentantky politické strany. Takže si myslím, že to zveřejňování vedlo k jakémusi umravnění, že tedy hlasuje tak, jako s vědomím, že se ty informace prostě do České republiky dostanou. No a
pro jaksi vytvoření evropského superstátu hlasují pravidelně zástupci frakce socialistické, kde teda za Českou republiku je poslankyně Maxová, která odešla z ANO, byla zvolena do ANO a přešla do této frakce. To se zabývá téměř výhradně problematikou LGBTIQ+. A dále takto hlasují zelení, kde teda za Českou republiku jsou Piráti. Potom takto pravidelně, téměř pravidelně hlasují liberálové z frakce Renew, kde tedy jsou naši poslanci z nejpočetnější delegace české za ANO, kterých je teď 5 po odchodu Maxové. A potom takto hlasují poslanci levice s tou výhradou, kterou jsem uvedl. No, konzervativci, kde teda je ODS, tak ti hlasují částečně jaksi proto, aby si státy jednotlivé unijní zachovaly část pravomocí a někdy hlasují tak, někdy onak. Někdy se velmi rozcházíme, někdy jsme hlasujeme podobně. No a pak je největší frakce, a to je frakce lidovecká, kde za Českou republiku je 5 poslanců, 2 lidovci, Zdechovský, Šojdrová, 2 stop 09, to je Pospíšil a Niedermayer a za STAN poslanec Polčák. A ti hlasují také téměř vždycky jako pro to, aby státy byly zbaveny možnosti korigovat legislativu Evropské unie, takže jaksi v rozporu s našimi zájmy. Ale část lidovců, nikoliv ti naši, jako hlasuje proti tomu. Jo. Ale obecně vzato asi 2/3 poslanců celého parlamentu v podstatě hlasují proti jednotlivým státům ve prospěch Unie jako celku a zdůrazňují zejména socialisté, že to nejhorší, co by se mohlo stát v Evropské unii, kdyby se pravomoci dostaly zpátky do jednotlivých států, tomu říkají renacionalizace. A to jako by bylo asi to nejhorší podle nich, co by se mohlo stát. Čili naopak ty státy, podle nich je potřeba zbavovat pravomocí, a aby pravomocí jaksi nabývala Unie jako celek, včetně zahraniční politiky, takže už bychom nemuseli mít ani vlastního ministra, protože... Ale včetně i daní přeci říkají. Ano, a včetně daní. Teď samozřejmě po odchodu Spojeného království, které bylo významným přispěvatelem do rozpočtu unijního, tak došlo k deficitu, současně došlo k rozmachu ambiciózních plánů různých fanatiků, takže v důsledku toho prostě na tyto plány je nedostatek peněz, takže zejména zelení a socialisté, ale také větší část levice a dalších frakcí hlasovali pro takzvané vlastní příjmy Evropské unie. Oni mají pro všechno krásné názvy, které zamlžují podstatu věci, tak jako Ministerstvo pravdy v tom románu Orwellově 1984, no, Ministerstvo lásky a podobně. Takže ty vlastní příjmy, to znamená, že ty peníze by se u jednotlivých států ani neuřály, že by byly rovnou tedy příjmem Evropské unie. A už dnes tedy, pokud některý stát vybírá cla za něco, pokud je to přípustné vybírat cla za, od mimounijních zemí, tak ty jsou rovnou teda příjmem Evropské unie například. Ale... Tak to znamená, že jestliže
Pardon, že se takhle ptám, ale to mě zajímá. My obchodujeme poměrně dost s Čínou. Ano. To znamená, že cla, který tady my máme vypsány... Pokud bychom je uplatňovali vůči Číně, tak jsou rovnou teda příjmem... Do Evropské unie, nikoli v k nám. Ano, to samé se má v budoucnu týkat těch záležitostí kolem uhlíku. Má se to týkat odpadového hospodářství, plastů. To znamená, že každý stát by prostě platil do fondu Evropské unie za ty plasty, které se nerecyklují a tak dále a tak dále. Čili oni si těch zdrojů vymysleli několik a je několik států, které ty jednotlivé v uvozovkách vlastní příjmy brzdí. Jo, takže vlastní příjmy unie teda. Takzvané vlastní příjmy, což jo, to je jako když někomu něco vemete z kapsy a řeknete, že je to váš vlastní příjem. Takové hezké vyjádření. Pro zlodějnu. Mně by to nenapadlo teda to nazvat vlastní příjem. Když někomu něco beru, tak to označit to vlastní příjem. Protože Unie jako taková nic nevyrábí samozřejmě. Nemá žádné vlastní peníze. No a to je taky jeden z důvodů, proč tedy vznikla gigantická půjčka údajně teda na podporu po covidu. Ale jednak to podporuje ty banky, které tedy za pro ně příznivých podmínek poskytly půjčku Evropské unii přes Evropskou komisi. A samozřejmě těmi dlužníky jsou státy, ale je to Evropská komise v podstatě a Evropský parlament, který to schválil. Kdo určuje, k čemu ty peníze mohou být použity. Jo? To je jako když má někdo hodnou manželku, která když dostane peníze, tak přijde domů, udělá stojku, jak se říká, ty peníze všechny odevzdá manželce a ona potom rozhoduje, co se za ně koupí a dá mu nějaký kapesný. Jo, čili asi do takové pozice se pomalu dostávají státy Evropské unie. Jo, čili jako je snaha prostě, aby se rozhodovalo o těchto věcech. A tohle to, co teďka říkáte, tak tohle to propagují Piráti, souhlasí s tím poslanci ANO, nic proti tomu nedělají, a v podstatě s tím souhlasí, až na, jak jsem tak sledoval, na některé výjimky poslanec Zahradil, tak většinou i ODS. Ano, tak je, sice ODS je v konzervativní frakci, ale někteří ti poslanci jsou spíše teda liberálové než konzervativci. Jo. Čili jako samozřejmě, že si to mezi sebou musí nějak jako vyříkat, ale jako hlasují často spíše tedy s liberály než s konzervativci. No a jako i pokud je o naší frakci, pochopitelně každá ta jednotlivá frakce, kde jsou delegace z jednotlivých států, v naší frakci je to tuším z 10 států v současné době. Ta frakce, aby vůbec mohla vzniknout, tak musí mít zástupce ze 7 států. Každá ta frakce je do jisté míry nejednotná, protože ty státy mají své vlastní zájmy, ti poslanci se musí ohlížet na to, že se někdo dívá, jak hlasují. Jo, čili když je něco v obecném zájmu, ale v neprospěch třeba Dánska, tak ten dánský poslanec těžko může pro to hlasovat. Ale když se podíváte na to, jak hlasují ty jednotlivé frakce, tak naše frakce vlastně hlasuje nejhomogeněji. Jo, že tam ty rozdíly jsou relativně malé. Ale zase jste slabí. No to je otázka, protože my jsme byli teď třetí největší frakce. Já vím, ale všichni ostatní jsou proti. Čtvrtá. No my jsme slabí, protože měli jsme přes 10% a já bych to moc nezdůrazňoval teda, ale někteří poslanci z naší frakce, abych tak řekl, emigrovali a přešli do lidovecké frakce a někteří do konzervativní frakce. Jo. Čili to záleží, vlastně to je otázka vývoje v těch jednotlivých zemích, tak jako Maxová
přišla, odešla k socialistům, tak a tím jsme se dostali zase těsně pod 10% a tím pádem jsme ztratili takzvanou blokační menšinu, která umožňuje blokovat některé návrhy za určitých podmínek. Jo. Proto taky asi byl vyvíjen tlak na ty poslance, aby přešli právě proto, abyste neměli tu 10% blokační menšinu. To se sice nabízí taková interpretace, já si nejsem jist, že tomu tak je. Ono prostě je možný, že jim někdo něco nabídl. Prostě v Německu se neustále jsou nějaké volby, tak oni zastupují prostě jednotlivé spolkové země, kde třeba jim někdo nabídl, že mohou kandidovat za nějakou jinou stranu na volitelné místě, nebo čert ví. Takže nebo že teda jaksi posílej tu stranu, která zrovna je ve výhodě. Takže i v těch frakcích jsou samozřejmě rozdíly. Ty frakce jsou v různé míře konzervativní. Jako tak. Nejméně konzervativní jsou Italové. Nejkonzervativnější jsou Němci z AfD, takže a Rakušané, jako, což teda souvisí taky s orientací náboženskou a tak dále. Takže třeba, když se hlasovalo o otázkách sexuální výchovy, tak oni byli proti tomu, aby ve školách byla sexuální výchova. No a já jsem se zdržel hlasování. Já to vysvětlím, proč o tom hovořím. Jo? Protože já bych v zásadě byl proto, aby ve škole byla sexuální výchova. Ale to by musela být záruka, že to bude sexuální výchova rozumná. Normální. Která prostě povede, která pomůže těm studentům se orientovat prostě v otázkách sexuality, což je nesmírně důležité jako pro mladého člověka. Ale ta orientace musí být, ta informace musí být komplexní a musí odpovídat věku toho žáka, jeho vyspělosti. Ale v podmínkách, kdy v celé Evropské unii provádějí sexuální výchovu neziskovky, tak já nemohu hlasovat pro sexuální výchovu. A nemohu hlasovat ani proti ní. Jo, čili dostáváme se do takové jako nepříznivé situace. Ale jak se rozhodovat v podmínkách, které jsou nenormální, jak se přiklonit k nějakému normálnímu názoru, když tam žádný není. Není, když tam jo, druhou stranu jsou, ano, když jsou tam jaksi extrémní polohy, ano. Tak je těžko se k tomu nějak postavit. No. Samozřejmě, že celá řada těch zpráv a tak dále má takový charakter, že tam je 27 paragrafů, nebo taky přes 100. A s některými člověk by souhlasil, s některými ne. Že? Tak jak se k tomu postavit? To je přesně ten případ té druhé světové války. No, a takže já si na to dám větší pozor a hlasuju prakticky proti všemu, kde se vyskytne cokoliv, s čím nemohu souhlasit. Jo, a je to samozřejmě problematický přístup, ale jako nikdo mi to nemůže vyčítat. Jo. Protože oni pak řeknou, a jak to, že jste hlasoval, když tam je v paragraf 64 tohleto? No, tak já řeknu, no, protože jako celek jsem to pokládal za přijatelný. No, takže teď hlasuju téměř proti všemu. No. A to hlasování, já mohu uhodnout, jak to hlasování dopadne. A sice opačně, než jsem hlasoval já. Jo. No, jistě. Jo. Protože většina poslanců, 2/3 až 3/4, prostě, jak říkám, posilují centralizaci v Evropské unii, posilují rozhodovací pravomoci Evropské komise. V podstatě se dá říct vznik superstátu. Vznik superstátu podporují různé extrémní názory, podivné projekty nebo zhoubné projekty, jako je takzvaná zelená dohoda. Zase všichni máme rádi přírodu, čili se jmenuje se to zelená dohoda. A když se podíváme pod povrch toho názvu, tak během několika řádek už víme, že
jak si o zeleň tam tak moc nejde. Že ten... ne, vůbec. No. Přesně. To se, teď se dostáváme k další věci a to je neskutečný návrhy na, na to, že by nás jako obyvatelé České republiky, kromě těch, kterým to nevadí, těch miliardářů, takže by nás to hrozně moc poškodilo a schudli bychom, protože jsou tam návrhy na to, aby se v rámci té, toho Green Dealu, teda té zelené dohody nebo zeleného údělu, tak aby se, protože jsme příliš tlustí, tak aby se dali velikánské daně na maso, aby se přestalo pěstovat maso, aby jsme dokonce jsou odsouhlasení jako potravinový, potravina úředně červy. Evropská unie to odsouhlasila, to jsem si přečet někde. Takže se může stát, že nám teda opravdu to maso tak strašlivě zdražejí, že si ho nebudeme moc koupit. Ale nejenom to, oni chtějí zrušit elektrárny, všechno na ten obnovitelný zdroje, no, takže ta elektrika zásadně půjde nahoru. Benzín chtějí zdražit, zrušit úplně spalovací motory. Pane doktore, já mám takový dojem, že nás ta Evropská unie chce dostat o 200 let zpátky. Abychom jezdili někde na nějakých voslech, svítili si loučema a jedli bramborový placky. No, my samozřejmě můžeme takto spekulovat a člověk si nutně musí položit otázku, jaký mají vlastně smysl, no právě, racionální tyto návrhy. Jo, protože já předpokládám, že to někdo navrhuje, protože to někomu prospívá. Že to není jenom čirá ideologie, ale že to někomu prospívá. No tak jestliže se hovoří o digitalizaci, no tak to prospívá těm firmám, které obchodují se sítěmi 5G, ano, například. Ano, ano. Jo, čili nějaký prospěch z toho je, že všichni ostatní jako z toho budou mít jaksi prospěch pramalý, ne-li neprospěch, to už se nebere v úvahu. No a je potřeba si uvědomit, že tam je taky velký nedostatek odvahy těch poslanců, kteří cítí, že to je špatně, proti tomu vystupovat. Jo, protože média ve všech zemích Evropské unie i u nás tak hovoří, řekněme, takovým tím sluníčkářským jazykem. No a oni se nechtějí dostat do konfliktu s tím obecným míněním, aby prostě nestratili nějaký procento preferencí, aby jim to prostě ta strana nevytkla, aby je příště opět nominovala a tak dále. Takže navenek to vypadá tak, že oni poslanci třeba řeknu našeho výboru zemědělského velmi podporují zelenou dohodu, hovoří o tom, že je to potřeba, že to je nutné, že jsme všichni šťastní, že se podařilo prosadit velmi ambiciózní návrhy, že nás to naplňuje uspokojením. To říkají takhle jako navenek. A potom nastalo to, že tam občas probíhají jednání, kam jsou zváni různí odborníci, nebo v uvozovkách odborníci, ale jako odborníci jsou tam zváni. A ten výbor si nechává zpracovat analýzy od různých více či méně kvalitních odborníků z různých evropských zemí. No a nechali si zpracovat od nějakého francouzského institutu důsledky zeleného údělu pro zemědělství. Jo. A zajímavý bylo, že bylo využito naprosto neobvyklé výjimky, kterou umožňuje teda jednací řád. A sice, že to jednání bude probíhat, že bude bez záznamu, že se nebude zaznamenávat. A že to nebudou moci slyšet ani v přímém přenosu, protože jinak všechny výbory můžete sledovat. Ano, jo? Včetně teda tlumočení v národním jazyce. Tak si vyhradili tuhletu výjimku, aby se lidé nedověděli, jak to je. Protože ty sami poslanci to chtěli vědět, jak to budou hodnotit ti odborníci. No. No a teď ti odborníci dostali zaplaceno za to, že mají
zhodnotit důsledky zeleného údělu. Ale jako současně věděli, že je příjemné, že ten institut dostal prachy od Evropského parlamentu za nějakou práci, kterou si ty peníze do jisté míry rozdělili ty zpracovatelé toho, té analýzy. Takže v té práci byl dlouhý úvod politický. A tak oni tam přišli, mluvili a mluvili, až byli zraženi a bylo jim řečeno, my nestojíme o vaše politické názory, my si politiku budeme dělat sami. Nás zajímají vaše odborné názory, nás zajímá výsledky té analýzy, jako jaksi ekonomické důsledky, jaké to bude mít, další prostě důsledky pro hospodaření zemědělství a tak dále. Tak oni se zarazili a když jsem se pak podíval na ten laborát, tak úplně na poslední stránce dole bylo napsané to, co bylo podstatné. A sice to, že ten zelený úděl povede k 25% poklesu zemědělské výroby v Evropě. Že povede k 28% poklesu příjmů ze zemědělské výroby, to znamená, že ti zemědělci dostanou méně peněz. A že se bude muset dovážet z mimo unijních zemí o 25% více zemědělské produkce. Protože Evropská unie je největším vývozcem, ale také velkým dovozcem zemědělských produktů. Jo, čili jako to je to podstatné. Takže my hovoříme o tom, jak zemědělství bude zkvétat, ale fakt je ten, že zkvétat nebude. Proč? Protože po válce ty země, které měly kolonie, tak dovážely velmi značnou část potravin z těch kolonií. Když v 50. a 60. letech po válce o ty kolonie přišly, tak se museli postarat o výživu vlastního obyvatelstva. A protože jejich vlastní zemědělství bylo utlumeno, protože nebylo potřeba, tak bylo potřeba zvýšit produkci vlastního zemědělství. Tak museli motivovat své zemědělce a tak vznikly zemědělské dotace, které původně tvořily až 60% všech výdajů vlastně jaksi těch organizací, které byly předchůdci Evropské unie. A zároveň ale tvořili i hodně velký příjem těm zemědělcům. Ano, samozřejmě. Jednotlivým, že? Ano. No a, no a od té doby je snaha podrobit, protože ti zemědělci natolik zvýšili vlastní produkci, že dochází k nadprodukci, pro kterou není uplatnění. Takže oni to vyvážejí například k nám, protože jinak by se to muselo kompostovat, abych tak řekl. A jít do kalfilérií a podobně. Takže já to samozřejmě zjednodušuji. Ale je tlak na to, aby se ty zemědělské dotace, jejich podíl na celkových výdajích snižoval, protože je hodně vysoký. Takže každý rok se to, nebo každý to sedmiletý období se to snižuje. Oni jako narůstají objemově jiné součásti, takže jako procentuálně se to snižuje. A teď, když přišli se zeleným údělem, tak oni uložili zemědělcům povinnosti v rámci zeleného údělu. A zemědělci na to nedostanou žádný peníze. Oni ty peníze, které doposud měli na zemědělskou výrobu, budou muset vynaložit na ta ekologická opatření. Například na jaká? Například se mají na polích jako 10% plochy musí zemědělci použít pro nezemědělskou výrobu, to znamená, že mají udělat zelené travní pásy, že tam musí nasázet stromy, ale pozor, nesmějí to být ovocné stromy, protože z toho by měli prospěch, tak to se nesmí.
že se mají vytvářet moksady, jezírka, rybníky a tak dále, což vypadá na první pohled hezky, ale týká se to jenom ze zemědělců, kteří mají větší rozlohu. Těch malých se to netýká. Netýká, ano. Ty jsou z toho jaksi vyňatí. Čili je to jakási snaha, jak poškozovat ty zemědělské podniky, které se nejvíc podílejí na zásobování obyvatelstva. Které jsou nejproduktivnější v podstatě, ano. Samozřejmě, že se k tomu dá přistupovat různým způsobem, ale ty zemědělci taky chtějí žít. Zemědělství moc nepřitahuje lidi, čili je obrovský problém v celé Evropě, i v České republice, když u nás zdaleka ne, tak jako jinde v zahraničí, že mladí lidé nechtějí pracovat v zemědělství. Ale je to velká dřina za málo peněz, poměrně, a proto je snaha podporovat mladé zemědělce. Ale i přes tu podporu finanční zemědělců do 40 let, tak přesto klesá počet mladých lidí, kteří chtějí pracovat v zemědělství, a dochází k takzvanému opouštění půdy, se tomu říká, které je tedy velmi značné, a tu půdu, pokud je kvalitní a pokud je v přístupných oblastech, nikoli odlehlých, tak to samozřejmě skupují velké firmy, které teda spekulují s pozemky a tak dále. A to je zase předmětem nějaké regulace v těch jednotlivých státech, v každém trochu jinak. Takže konkrétně to tedy vede k tomu, že v tom zemědělství klesá produkce. A teď si představme, že státy jako Irsko do značné míry jsou závislé na chovu dobytka. Ten dobytek se z velké části vyvážel do Spojeného království. Spojené království ztratilo zájem po vystoupení z Evropské unie nakupovat teda v Irsku. No a za to se tedy hovězí maso má dovážet ze Spojených států a ze zemí Jižní Ameriky. No, především z Argentiny, ano. No, takže, a Brazílie. A Brazílie. Takže jako pro Irsko je to zničující pro to zemědělství. Takže oni vlastně tímto způsobem likvidují vlastní hospodářství. Jo, ano, já jsem někde četl, pane doktore, že se tam Irové bouří, protože říkají, že to bude znamenat vybíjení tisící hlavých stád, protože na ní nebude odbyt. Ano. A radši se budou podporovat zemědělci v Jižní Americe a ve Spojených státech na úkor těch evropských, a teď nemyslím unijních, ale evropských. Ano, oni samozřejmě tvrdí, že to hovězí maso, které se dodává z těchto zemí, je podrobeno stejně přísné kontrole jako maso z členských zemí Unie, ale to je pochopitelně nesmysl. Protože v těchto zemích je obrovská korupce, takže příslušná razítka se tam dají koupit bez velkých problémů. Nejde ta dálka. No a dělá se to tak, že se nažene dobytek na loď v Jižní Americe, ten dobytek se zabíjí během cesty, odpadky se hází do moře, sem jako dojde maso částečně zpracované, mražené a tak dále. No a potom na tu obrovskou loď přijde jeden celník jako s papírem a s razítkem jako zkontrolovat jakost. Čili jako takhle to vypadá. No a když jsem o tom hovořil s jedním ekonomem, který se zabývá ekonomií zemědělství, tak ten říkal, to množství masa vypadá obrovský v těch tisících tun, ale když to rozpočteme na počet obyvatel Evropské unie, no tak to jsou dva obědy na jednoho obyvatele, to je naprosto zanedbatelný. No kolikrát člověk jí hovězí maso, ono je drahé, takže spotřeba hovězího masa několikanásobně poklesla za posledních 30 let, ačkoliv je teda jaksi příznivější z hlediska dietního a tak dále. Větší hodnotu nutriční. Ano.
tam méně tuku. Pak jsem o tom hovořil s jiným odborníkem a ten říkal, no to je jenom teorie, protože když se to rozpočítá na obyvatele Evropské unie, protože většina toho masa skončí ve východní Evropě, hlavně u nás. Jo, protože v těch zemích, kde mají lidé vyšší příjmy, tak prostě takové maso nekupují, když je tam uvedeno, jakého je původu. No a kde mají nižší příjmy, no tak samozřejmě tam je možné uplatnit takovéto zboží. Samozřejmě se na tom podílejí ty maloobchodní řetězce. No to máte pravdu, protože když tady, tak tam jsou argentinské hovězí, irské, to jsou palety. No ale tam jiný ale nevidíte zase. No samozřejmě. Takže samozřejmě to povede zase i k omezení chovu hovězího dobytka. Aha. Ono to souvisí s tím, někdo se pozastavuje nad tím výrazem prdění krav, ale prostě ty střevní plyny krav obsahují metán a těch živočichů, kteří mají těch polygastrů, kteří mají více žaludků, prostě protože při tom trávení dochází prostě ke vzniku metanu za nepřístupu vzduchu a tak dále. To je pravda, ale to je jako zanedbatelné. To je prostě pominutelný objem. No. Nehledě na to, že žila spousta divokých zvířat, která byla vybitána v obrovských stádech. Takže to jsou věci, které nehrajou podstatnou roli. Čili a potom přišli zelení s tím, že ty škody, které jsou způsobené vlastně chovem dobytka, je potřeba, aby ti spotřebitelé za to víc zaplatili. Jo, čili u toho hovězího dobytka si nepamatuju přesně ta čísla, ono je to různé podle typu toho masa, ale to hovězí, myslím, by se mělo zdražit asi 2,5x a nejméně by se mělo zdražit drůbeží maso asi o 40%. Aby se tím vyrovnaly ty škody, které ten chov způsobuje. A současně se propaguje takzvaná rostlinnější strava. Ano, vegetarianismus. Ano, a to z důvodu toho, že to je prý zdravější, což můžeme o tom diskutovat. A další důvod je ten, že na výrobu té rostlinné stravy je jaksi potřeba, že to je levnější tedy. A teď ti zelení hovoří o tom, že bude i nadále přibývat obyvatelstva na zemi. Čili vůbec nevadí, že Evropa vymírá. No. Hlavně máme radost, že teda se množí obyvatelé v těch zemích. Třeba v Nigérii. Třeba v Nigérii. Tam to je hrozný. Aby se teda, oni říkají, my musíme přece za 50 let nakrmit 14 miliard lidí, no tak musíme přejít na rostlinnou stravu, abychom nakrmili 14 miliard. No tak a my si nepoložili otázku, tak při tomhletom tempu za 100 let to bude 60 miliard lidí, nebo kam to má jít? A všichni, no nemůžu říct, všichni víme, protože myslím, že část veřejnosti o tom nemá potuchy, ale dochází obrovským tempem k likvidaci pralesů a k likvidaci lesů, nejenom pralesů, prostě lesů, které byly kdysi vysázeny, tak prostě s rostoucím počtem obyvatelstva ty lesy jsou likvidovány. Já jsem slyšel od odborníka, že v Keni lesy tvořily před 50 lety asi 48% plochy země a dnes jsou to 2%. Jo, to jsou dramatický rozdíly a za těch podmínek ale nelze počítat s tím, že nedojde ke změně klimatu. No, přesně, samozřejmě, tak. Že musí dojít ke změně klimatu. Čili člověk je opravdu velký škůdce, ale jako asi to nebude člověk v Evropě, kde obyvatel nepřibývá. Asi to bude v těch zemích, protože tady lesů neubývá. V Evropě lesů přibývá.
I v České republice lesů přibývá. Ano, to mi tvrdili lesáci taky, ano. Ano, není to moc, asi za posledních 50 let asi 5% přibylo, ale jako na ty počty hektarů je to hodně. Ve Spojených státech přibývá lesů. Pane doktore, tam jsme řekli B, proč to ubýváte třeba v Amazonii? Tam každou hodinu ubyde jeden fotbalový stadion lesa, to je hektar. Fotbalový stadion je zhruba hektar. Zhruba hektar. Každou hodinu. A když se podíváte na internet, tak to jsou většinou americké korporace. Ano. Tak proč tam... Pěstují tam soju, ano, která se pak dováží do Evropy, do Nizozemí, na krmení dobytka, které se pak jaksi vyváží po celé Evropě. Nizozemí je totiž na světě daleko největším producentem masa. Ano, na počet obyvatel tedy, protože má 18 milionů obyvatel a oni mají teda přesně 9,6x více hovězího dobytka než Česká republika například. Ale to se týká i jiných, i prasat a tak dále. Podstatně víc. No a samozřejmě ve straně zelených existuje i poslankyně, která je v Evropském parlamentu za stranu zvířat. Rozumíte správně? Hmm. Strana zvířat. No. Čili to je bláznivá ženská. Jako, když to řekne psychiatr, tak to zní divně, ale tady bych nahovozoval diagnoze, prostě použil bych laického termínu, že silně ujetá. A ona prostě prosazuje to, aby se vůbec zakázal chov zvířat. Že? Jo, čili aby zvířata netrpěla, tak nebudou žít vůbec. No. Protože nebude žádný důvod. Ale jo. Oni si neuvědomujou. Já jsem z vesnice, posledně Stará Boleslav byla vesnice větší. A i když má statut města dneska. Ale tam je hodně zemědělců. I do teď. A oni říkají, když nebude dobytek, nebude chlévská mrva a nic neporoste, nebo tam bude muset zase cpát chemii. Ale ta chlévská mrva obnovuje tu půdu, když to ta chemie ji vyčerpává. No vy máte sice zelený tričko, ale jako zelený vám to neuvěří, protože ty jsou přesvědčeni o tom, že... A to mi říká zemědělec. Já vím, ale já mluvím o zelených, to nejsou zemědělci, to jsou fanatici. To jsou cvoci, ano. No, takže ti vám řeknou, že je důležité pole vůbec neorat. To je opravdu byl návrh zákaz orby jako v Evropské unii. To není možný. No ne, jako to je reálný, jako on to vypadá, že jsem si to vycucal z prstu. Ale ne, já mám věřit, že to je hrozně, že to někoho může napadnout. No to teda neprošlo, ale ne, že by to mělo jaksi malej ohlas, jo. Čili dost lidí pro to hlasovalo, ale ne dost, aby to byla většina. Jo. Čili takovýhle výstřelky. Protože oni tvrdí, že se má přejít na jako byl kdysi ten dvoupolní a trojpolní systém, že se vždycky nechá část těch polí ladem, to se teďka prosazuje. Jo, mně to připadá, je to ještě horší než ty nápady, co byly v Sovětském svazu ve 30. letech a v 50. letech, který potom vymizely, jo, protože většina z nich byla, ne všechny, ale většina z nich byla bizarních. A byli politicky motivovaní a ty lidi, kteří prostě naslinili prst a zjistili, co se nosí, tak podle toho, to se dneska dělá taky. Jo, dneska prostě s racionálními názory nikam nedojdete. Prostě když jste vědec a nechcete dělat to, za co se vydávají peníze, no tak peníze nedostanete. A tím jste skončil jako vědec, protože jako z vlastní záliby to dělat nemůžete, že? Protože musíte z něčeho žít. Že? Čili tím jste nucen přistoupit na to, abyste zkoumal ty nesmysly, které vymýšlejí ty ideologové. Jo, čili takhle to jaksi bohužel funguje. No, je to neskutečný, tak to s tím zemědělstvím mi to připadá, že oni opravdu chtějí, jako jsem četl tehdy, myslím, že jsem napsal Stanislav Lem,
tu knížku, jak tam byla ta kosmonautická strava, že se jeli jenom koncentrovaný do pilulkama nějakýma, tak oni si to snad myslí, že to takhle bude dělat? Že se to takhle bude dělat? Z čeho bychom se uživili? To, ten trojpolný systém, ten tady byl, když tady bylo hrozně málo lidí, bylo hodně polí a málo lidí na to, aby to obdělávali, no tak se jim to vystažilo, protože když se vrátí na to pole, tak za ty 3 roky se to zase... No, ale dneska vám, jak si mladí uvědomělí lidé, jako řeknou, že hnojení je nepřijatelný, že je potřeba počkat, až se přirozeně sama obnoví jaksi ta úrodnost. Jo, tím, že jako čekáte, tak to pole, které bylo jaksi, z něhož byla odčerpána ta síla pěstováním plodin, tak ta se tam jaksi přirozeně navrátí. Ale to jsou samozřejmě lidé, jejich vzdělání nemá nic společného s přírodními vědami. Jo. To jsou filozofové, právníci, sociologové, politologové. Jo. Ty mají takovýhle názory. Jo, protože, každý jako, zemědělec by řekl, že by to pole tam muselo ležet 15 let minimálně, aby se obnovilo. No a i to je sporný, protože i to je sporný. I louky se mají orat, jo, protože jinak se zhoršuje kvalita prostě ty produkce trávy. No, protože se musí nějaký připnout. No, čili ta půda musí mít nějakou strukturu, jinak se prostě ta kvalita zhoršuje. A potom taky máme ty povodně, protože se tohle to nedělá. No, ještě je to spláchne. No. A ta půda nevsakuje, ale spláchne to. Je to tak. No, takže dneska dostává velkou část dotací lidé, kteří neprodukují vůbec nic. Já vím, dostávají lidi dotace, když nepěstují na polích nic, ale musí to minimálně 2x za rok posekat, aby tam nebyl plevel. A za to dostávají, jestli se nepletu, asi 3 000 korun za hektar. No, tak jsou to tak velký peníze, že to je lepší, než si uložit v bance, kde ty peníze vám mizejí, protože úroky jsou záporný, ale je to i lepší, než třeba spekulativně nakupovat drahé kovy nebo spekulativně nakupovat pozemky, tak jako nejlepší je si nakoupit pozemky a na těch občas posekat pole. A jak jsem slyšel, tak jsou země, kde samozřejmě tento proces také praktikují, ale lze tam získat potvrzení, že jste to pole posekal, aniž byste ho posekal. Takže dostávají dotace na pole, kde rostou 15 let starý stromy. Jakože to pravidelně sekají. Takže jako, tohleto je demoralizující a je to prostě cesta do pekel. Podle mého soudu. Ale zase na druhé straně jsem jako naivní člověk, který o zemědělství nevěděl vůbec nic, tak teď samozřejmě, protože se snažím, tak jsem informace nějaké získal, že jsem vzděláním lékař. Já vím. Ale, jako, je to přeci jenom oblast živé přírody, takže trochu o tom mám představu. Jo. Nejsem na tom jako třeba jedna poslankyně ve výboru pro životní prostředí, která stala a hystericky začala křičet, kdy už konečně zakážeme chemii? Jo, to vám, jak se zůstane rozum stát, jo, protože to je bizarní výrok. Jo, to je. Jo, a ona to myslela vážně, jo, ale pochopitelně ty inteligentnější poslanci jako ji ignorovali, jo, to nereagovali, protože to bylo už trochu za hranou. Ale jsou tam lidi takhle blbí. No. Jo. Zakázat chemii. Chemii. Ona neprobíhá v chemický procesy v přírodě, bych si řekl? Ne, s těma lidma nemá smysl vůbec diskutovat. Ne. Nemá cenu se na nic ptát. To jako, jsou fanatici. No, to tak. Beseda s fanatikem postrádá smyslu. Vážení přátelé, máme 20. hodinu. S panem doktorem se pěkně povídá, protože jsou to informace, které se jinak nedovíme z Evropského parlamentu. A vy můžete psát SMSky s dotazy na pana doktora Ivana Davida na telefon 731 720 756. Je to telefonní číslo do studia Beta. A od 8:45, kdy nám bude končit přestávka,
můžete volat i přímo do vysílání otázky na pana europoslance doktora Davida. Určitě vám rád bude odpovídat. Takže to je úplně všechno. My si teď dáme s panem doktorem čtvrthodinovou přestávku. Tak máme po přestávce a vedle mě ještě jednou vítám pana europoslance, pana doktora Ivana Davida. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane doktore, než dáme prostor vám, vážení přátelé, a můžete potom i volat, tak mě by zajímala jedna věc. Na návrh Senátu se sešlo, nebo bylo jmenováno, nevím, nějakých 15 expertů, mezi nimi psychologové, psychiatři a lékaři další, kteří posuzovali, zdali prezident Miloš Zeman je natolik psychicky a zdravotně v pořádku, aby mohl vykonávat svoji prezidentskou funkci. Vy jste jeden z těch lékařů odborností, které tam taky měli psychiatra. Tak jsem... No to, jak to říkáte, jak to vyznělo, že já jsem byl mezi těmi 15. Ne, nebyl. No. Ale co říkáte na to, že oni vůbec nechali zkoumat toho prezidenta Miloše Zemana, já teda nevidím. Já nevím, jestli tedy Senát vůbec má nějaké oprávnění se něčím takovým zabývat. Nevím, ale... Protože na zkoumání duševního stavu o tom musí rozhodovat soud, to přece nelze, aby se někdo rozhodl, že bude zkoumat něčí duševní stav, který soud to rozhodl, kdo teda určil znaleckou komisi, nebo jak... Nevím, já jsem to... Já to taky nevím, ale jako zaslechl jsem teď, když jsem jel autem v Českém rozhlasu, že příslušný výbor rozhodl, že se nadále Senát touto otázkou zabývat nebude, protože neexistuje dost věrohodných důkazů pro to, aby vůbec bylo možné se touto otázkou zabývat. Jo, čili já si myslím, že na jedné straně jsou tam idioti, nebudu nikoho z nich jmenovat, jenom bych poukázal, že předsedou toho příslušného výboru, který měl tu iniciativu, je pan Pavel Fischer, že? A na druhé straně jsou tam tedy senátoři, například ten právník, který vystupoval za příslušný výbor, kteří jaksi kriticky usoudili, že takovéto podklady tímto způsobem získané jaksi nejsou přijatelné pro posuzování jaksi schopnosti prezidenta republiky vykonávat funkci. Já nejsem znalec právní, abych mohl posuzovat, zda vůbec byly splněny nějaké podmínky, aby takové posuzování započalo. Obávám se, že to je čirá iniciativa těch poslanců, těch senátorů bez jakéhokoliv oprávnění. Jo, nakonec existují třeba pochybnosti o způsobilosti prezidenta Bidena, že? Ano. A jaksi, že by si někdo dovolil vytvořit nějakou komisi. Nic se takového neděje. No tak prostě má příležitost ukázat, jak je skvělý, či se znemožnit. Prostě proto, že lidé ho zvolili za podmínek, které mohou být zpochybňovány možná oprávněně, ale prostě takhle to dopadlo. No tak uvidíme. Také známe případy prezidentů, kteří byli dlouho v agonii a přesto byli stále prezidenty, prostě proto, že se mnozí obávali, jak to dopadne, až oni opravdu fyzicky zemřou. Ano, dokonce jeden americký prezident, já o tom teďka dělám seriál, tak ten 2 roky byl po mrtvici a nic se nedělo, fungování státu převzal viceprezident a nikdo ho nezbavil toho mandátu. On potom samozřejmě už nekandidoval, takže tam byl zvolen další prezident.
Nebo si vemte jenom prezidenta Havla, kdy ten tom posledním volebním období byl většinou na ozdravném pobytu, na operacích nebo ve špitálu a nikdo ho nespochybňoval. Proč tady takhle strašně nadávají a já si myslím, že se to nakonec jaksi obrací proti ním, jo, protože žádnému úspěchu stejně nedospěli. Nedospěl, no. Takže jenom ukázali, co všechno nejde přes jejich snahu. Tak podíváme se na, na dotazy. Tak, první. Dobrý podvečer, poznámka k zamyšlení k prdění krav. Planeta byla plná obrovských bíložravých dinosaurů, co museli prdět xkrát více než dnešní krávy. A rostlinám to prospívalo tak, že přeslička byla 10 metrů vysoká. A za druhé, pokud v rámci vegetariánství, já to dočtu potom, teď mu telefon, pak se k tomu vrátím. Takže nejdřív ten telefon, my si musíme vzít sluchátka, aby jsme slyšeli. Tak, teď můžeme tak hovořit. Dobrý večer. Haló, haló. No, můžete hovořit. Jak si stlumím rádio? To si stlumte, protože tam je zpětná vazba. Dobrý večer. U telefonu Petr Goldman z Kyjova. Dotaz na pana doktora. Víte, s blížícími se volbami stále mě připadá, že stále častěji potkávám známé lidi a když se dáme za nějaký blížší debaty na toto téma, tak většinou tyhle lidé prostě nechtějí, já nevím, nechtějí prolomování Benešovy, nechtějí přijímání eura, jo, nechtějí přísun uprchlíků, jo, mají výhrady proti zahraniční politice České republiky, LGBT a tak dále, jo, ale ve finále pak z nich vypadne, že oni budou volit, no, že oni budou volit třeba TOP 09, Piráty, KDU, ČSL, etc. Jo, tak to mně připadá fakt jako už psychiatrická záležitost a proto volám a chci se zeptat pana doktora, no, osoby povolané, protože to je minimálně schizofrení, jo, a mnoho z těch lidí to nesouvisí se vzděláním, třeba mnoho z těch lidí má vysokoškolské vzdělání, ale oni nechtějí uprchlíky, ale budou volit Piráty, jo, nebo TOP 09. Takže to je tak asi všechno. Děkuji a budu poslouchat. Mějte se, pánové. Díky, naschledem. Tak, pane doktore, je to na vás. No to, co posluchač řekl, je pravda. My se s tím opakovaně setkáváme, že prostě lidé s námi souhlasí, ale volit nás prostě nebudou, protože se dozvěděli, že jsme špatní, ale na druhé straně se dozvěděli, že dobří jsou jiní. S nimiž jaksi nezdílí ten příslušný občan jejich priority, ale volit je bude. Protože se o nich dozvěděl, že jsou ti praví a že třeba lidovci tak hezky řekli, jak strašně litují těch obětí třeba někde, což svědčí o jejich ušlechtilosti, tak proto je budou volit. Jo. Tak co k tomu dodat? No prostě tak to je. No a jestli to je, jestli to je nějaká znak nějaké psychické poruchy, nebo není? No, není to znak psychické poruchy, je to prostě taková nedůslednost myšlení, no. Velmi, velmi běžná. Jako možná, že i my sami se dopouštíme podobných chyb, jako třeba, že dobře víme, že kouření není zdravé a přesto kouzíme, že jo? No vy ne, já. A přesto nás nikdo neoznačuje za schizofreniky, že jo? Já jsem se třeba dověděl, že nikotin je třetí nejnávykovější droga. No je to možný, že je hodně návykový víc než alkohol. Nebylo právě první byl heroin, druhý alkohol, třetí nikotin, co jsem aspoň četl teďka. No, ale jako já ze svých zkušeností mohu říci, že ti lidé, kteří se, když jsem pracoval naproti alkoholnímu docenta Skály, že bylo daleko snazší pro ty lidi přestat pít alkohol, než přestat kouřit.
Jo, a ta recidiva u toho kouření je rychlejší, větší. Ano. Čili ta návykovost je vyšší než... Neříkám, že jsou sociální důsledky stejně špatné jako u té závislosti na alkoholu, ale ta návykovost je vyšší. Vyšší. Je to tak. Máme další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Slyšíme se, dobrý večer, pánové. Tady je Bohdan ze Slezska. Zdravím lepšího best of europoslance všech do České republiky a chci mu poděkovat za perfektní panelové diskuze, které organizuje. Super. A chtěl bych ještě, aby domluvil jako zkušený politik, že tři témata Tomiovi Okamurovi a SPD celému tlumočit euro, potraviny, soběstačnost a podporu rodin. To je základné. A jinak perfektní pořád, klaním se vám nízko a jste perfektní a budu poslouchat a se daří ve všem. Dobrou noc. Děkujem. Naschledanou, pane Bohdane. Děkujeme za uznání. Takže otázka tam nebyla v podstatě. Tak já přeštu tu SMS ještě jednou. Byla planeta plná obrovských bíložravých dinosaurů. Za druhé, pokud v rámci vegetariánství nahradíme krávy v konzumaci rostlinné stravy, nahradíme je možná i v té produkci metanu. A zase vyjdou vyhlášky o vybíjení stát. Těžká ironie, ale námět pro zamyšlení při úterku, píše Dan z Olomouce. Tak ono, že tady bylo... No, já nevím, jaký obsah metanu měly střevní plyny dinosaurů. Dinosauři, pokud je mi známo, nebyli polygastři, že by tedy měli bachor, čepec, knihu, sles, jako krávy. Jako, ale oni byli z velké části bíložraví, že jo, někteří byli masožraví nebo všežraví. Ale fakt je ten, že v druhohorách podle jaksi doložitelných zdrojů, protože to se dá zjistit například z různých dutin v horninách, bylo daleko vyšší obsah kysličníku uhličitého v atmosféře. Uvádí se, že až 3% kysličníku uhličitého a nyní máme prosím 0,04%, čili skoro 100x méně. A je to tragédie. Že? Takže samozřejmě, že k oteplením například ve 12. a 13. století, kdy se kolem Prahy pěstovaly melouny běžně a kdy tady žila zvířata, která jsou teplomilná a kdy se tady pěstovalo víno a víno se pěstovalo prokazatelně i v Británii, kde v tom 12. 13. století, kde dnes proto asi neexistují příliš hodné podmínky, tak v tehdejší době neexistovala automobilová doprava, nebyl průmysl, nebyly uhelné elektrárny. A přesto tedy došlo k oteplení. Čili ty procesy, které vedou k různým změnám. My totiž vůbec jako nepopíráme, že ke změnám dochází. A dokonce nepopíráme ani to, že se na nich podílí člověk. Jenom je sporné, nakolik se na nich podílí člověk a nakolik je člověk schopen je ovlivnit. A tady jako jsem velmi skeptický, zejména těmi opatřeními, která se připravují. Myslím, že k ovlivnění dojít nemůže. To je opravdu zanedbatelný. A to, co by se mělo dělat, když se zeptáte opravdových odborníků, kteří nejsou závislí na grantech od různých organizací, které podporují fanatiky, tak oni řeknou, sázejte stromy. Jo, to je to nejpodstatnější. To odlesňování, to je to, co vede k nejhorším změnám. Jo, nikoliv tedy automobily. Já jsem dokonce z materiálu Evropské komise vyčetl, že by stačilo zvětšit plochu lesů v České republice o 1,5% a tím by se pohltil veškerý tedy produkovaný uhlík z automobilové dopravy. A jak víme, tak za posledních 50 let došlo k zvýšení rozsahu lesů
o několik procent v České republice, takže tady paralelně dochází k tomu pohlcování kysličníku uhličitého. Pravda ovšem je, že za posledních 200 let došlo k zvýšení objemu kysličníku uhličitého ve vzduchu z 0,025% na těch 0,04, což je zhruba o třetinu. To je pravda, ale je otázka, jestli skutečně ty klimatické změny jsou právě důsledkem tohoto. Podle pana docenta Pokorného, kterého si velmi vážím a který, řekl bych, velmi věrohodně argumentuje, tak jaksi hlavním plynem, který jaksi ovlivňuje oteplování, je vodní pára, jo, která má daleko větší význam než kysličník uhličitý a metan dohromady. Takže se bude likvidovat voda? Ano, likvidují se samozřejmě ty lesy, zabetonovává se krajina, aby jaksi byl co největší, aby ta voda co nejvíc mizela z krajiny. Jo. Potom se zase říká, že je 500leté sucho. No. Že se děje opatření. Ale pane doktore, víte, co je největší paradox? Evropanů je, já nevím, nějakých 550 milionů. A když si, že by Erlo Evropani udělali do roku 35 nulový produkt CO2, tak ostatní svět na to bude kašlat. Jaký to my tady postavíme do vesmíru zeď nějakou? Nebo jak se to, vždyť to nebude mít vůbec žádný význam? No, samozřejmě. Co pak to ti lidé v té Evropské komisi nevědí? A nebo to je úmysl zničit tu Evropu a opravdu jí podle Kalergiho plánu udělat rozvojovou zemí? No, tak tuto otázku můžete položit, ale nikdo vám na ní neodpoví. Jo. Protože my víme, že ty plyny v atmosféře prostě proudí. Ano, a že neuznávají hranice. Jo, Evropská unie teda má asi 453, tuším oficiálně, milionů obyvatel, protože odešla z Spojené království. Já jsem mluvil o Evropě jako kontinentu. Ano, no, to má zase o něco víc, protože jako například jenom ta evropská část Sovětského svazu samo o sobě má 100 milionů. Jo, tak 65 milionů, 67 milionů má Spojené království a tak dále. Ty ostatní země, které jsou v Evropské unii, už hrajou okrajovou roli. Jo, tak a je to prostě nějakých 600 milionů prostě, plus minus. Ale to jsou zase země, které jako argumentace je, že i Spojené království přijímá opatření. Čína přijímá opatření, no tak samozřejmě, že když se v Pekingu lidé dusí jaksi z výfukových plynů, takže přijímají opatření, ale ta jsou prostě motivována poněkud jinak a oni si od toho rozhodně neslibují, že by došlo nějaké globálním klimatickým změnám v důsledku toho, že omezí dopravu automobily se spalovacími motory prostě v megapolis, kde málo proudí vzduch. Čili já si myslím, že prostě to, že přibývá obyvatel v rozvojových zemích, má daleko větší význam. No a když se o tom hovořilo v Evropském parlamentu, jsem byl ve výboru pro životní prostředí, tak tam někdo jako namítal, že Brazílii likvidují pralesy a vypalují a pěstují tam soju a za dva roky už tam nic neroste. Protože se prostě ty lateritové půdy pralesní jsou málo, jaksi málo úrodné, takže ten popel z těch stromů jako poskytne nějaký zdroje, ale pak už je to špatné. Tak tam padl protiargument, že přece my v Evropě jsme si své lesy vymítili už dávno a že prostě v Jižní Americe na to mají taky právo. Což je ostatně názory brazilského prezidenta Bolsonara, že jako, co je nám do toho, že to jsou jejich pralesy, jo, tak jako asi nejsou. Je pravda, že tím, že pěstujeme nikoli líži, která většinou potřebuje hodně vody a udržování moksadu, bažin, ale je i líže, která roste v suchu. Takže, ale pěstujeme tady prostě stepní trávy, jako je pšenice, ječmen, žito, oves a tak dále, proso,
takže to vyžaduje vymícení lesů, protože tyto trávy špatně rostou v mokrém prostředí. Uhnívají jim kořeny. No, takže tím jsme jako opravdu ve velké míře změnili krajinu, ale to už v druhé polovině 19. století, kdy obyvatel nebylo o mnoho méně, za to produktivita byla podstatně nižší. Takže jako ta argumentace je bizarní a jako myslím dobrým příkladem je vysvětlení těch povodní, co nyní byly tedy v Německu, Belgii, Nizozemí, klimatickou změnou, že to je důkaz klimatické změny, no to se stejnou jistotou lze říci, že to je hněv boží, jo. Protože jako žádný důkazy pro to přinést nelze. Je to prostě politické prohlášení, ale naše mainstreamová média bez kritiky to přejímají, jako kdyby prostě Merkelová či jiní politici mohli rozhodovat o tom, jo, to už jako Stalin, když jaksi jeho názor byl určující pro to, jakým způsobem se má pěstovat obilí. Takže kde to jsme? Já si myslím, že se opravdu dostáváme pod vliv ideologie, která je bizarní naprosto srovnatelně s dobou 30. až 50. let v Rusku, no, kdy se podporovala jaksi pavěda, tak toto jsou také jaksi pavědy, kdy se jako z celé řady vlivů vyjímají některé, aby se zdůraznily. A zase samozřejmě někdo na tom zbohatne. Ano, přesně tak. Jo, ale většina lidí se dostane do nepříznivé situace, dojde k obrovské inflaci v důsledku jaksi zdražování a tak dále. Evropský parlament neustále takzvaně bojuje proti energetické chudobě, že někteří lidé v Evropě jsou tak chudí, že si nemohou dovolit dostatek energie, jaksi elektrické, to nemohou zaplatit. No tak ta chudoba podstatně vzroste. V současné době probíhá velké jednání o bezdomovectví. No bezdomovectví v Evropské unii prudce narůstá. Jo, v posledních dvou desetiletích. Ano. Tak asi jakým směrem jde vývoj? Přesně tak. Máme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Eva. Já jsem chtěla předem poděkovat panu Davidovi, že nás perfektně informuje jak na Facebooku, tak i jinde. Například ten jsem četla, myslím, včera nebo předevčírem jeho článek na Parlamentních listech a mimo jiné se mi tam velice líbila věta, kde jste přirovnal nápady Evropské unie k reformám Mao Tse-tunga za kulturní revoluce a že Čína je zrušila a proto přežila. To se mi opravdu líbilo. A teď jsem se chtěla otázku. My, naše rodina kupuje, když jste hovořil o dodávkách masa do východní Evropy, naše rodina vlastně kupuje tady od známých, kteří chovají býky, tak maso máme tam od nich. Ale někdy se stane, že ještě koupíme v obchodě, například v Globusu, a když se tam ptám prodavačky, tak mi říká, ne, to maso je zaručeně české, z českého chovu. Tak jsem se chtěla zeptat, jak dalece může zákazník věřit takové informaci. Děkuji a budu poslouchat. Nashledanou. Nashledanou. To maso... Tak. No já bych především chtěl říci, že to je naprosto zvláštní situace, kdy je někdo chválen za to, že přináší nepříznivé zprávy. Jo. Ale k té otázce původu zemědělských produktů je potřeba říci, že Česká republika mezi delegacemi jednotlivých členských států patřila k těm nemnoha, které hlasovali proti tomu, aby povinně byl označován původ potravin. Jo, můžeme si položit otázku, jestli to souvisí s dovozem kuřat z Polska firmou Agrofert například. Jo. Ale
Tak tomu prostě je a přitom Česká republika má neuvěřitelnou tradici, jaksi dokonalé evidence původu potravin. V podstatě na každém kusu masa se dá zjistit, jako z jakého jednotlivého zvířete pochází. Tam jsou prostě kódy, ze kterých to lze vyčíst. Ale prostě není jaksi zájem, je prostě snaha zakrývat původ. Jo, s tím, že je snaha uvádět, že ten původ je třeba z Evropské unie. Jo, konkrétní příklady jsou takový, že co mám informaci od potravinářů, že jim říkají odběratelé těch takzvaných maloobchodních řetězců, to jsou ty obrovské obchody, ale je to maloobchod, tak že oni jim říkají, no my od vás budeme nadále nakupovat vaše zboží, ale pod naší značkou. Jo, čili tam bude jako výrobce uveden Lidl a jako původ bude Evropská unie. A jestli se vám to nelíbí, tak my od vás teda to nakupovat nebudeme. To znamená, my vás likvidujeme, pokud vy nám nepředáte výrobu. Jo, čili jako ten tlak na likvidaci českého zemědělství, na jeho převzetí do cizích rukou, ten je trvalý a řekl bych, že spíše sílí. A jako nevidím dostatečnou snahu tomu čelit. Jinak, co se týče toho Globusu, tak já mám známého, nebo ze Soňou máme známého velkostatkáře, který pěstuje právě, nebo chová dobytek. A má smlouvu s Globusem, tady pražským, protože ten má jatka. On tam vozí živý dobytek, krávy, prasata, oni tam porážejí a dělají. A všeobecně mezi lidmi platí, že maso z Globusu je opravdu čerstvý a český. A to vím právě od toho, ne od těch pracovníků toho Globusu, ale od toho velkostatkáře, který, dokonce jsme se tam byli podívat na ten jeho velkostatek, má to pěkný, je to veliký, tak, že má smlouvu právě s tím Globusem a ty přebytky předává do Německa. No tak já si myslím, že tady jaksi generalizovat nebo uvádět taková tvrzení obecná o původu potravin není úplně přesné, protože oni mají často velmi mnoho zdrojů. To je jeden zdroj, o kterém byl. A i v západní Evropě, protože všude, jo, v Německu, v Nizozemí, ve Francii, všude mají lidi rádi domácí produkci. Francouzi chtějí francouzský maso. Francouzskou zeleninu. Jo. Rozčilují se, že jim tam dovážejí něco z Maroka a tak dále. Takže oni to chtějí a ty řetězce samozřejmě mají zájem na tom, který mají absolutní podíl na trhu. Dominantní někde. U nás je to asi 80%, ale to patří k nižším procentům podílu těchto řetězců. Protože v Německu je to prý až 95%. Jo, podíl. Takže už nemají vůbec nic vlastního tam. Jo, čili no vlastního, oni jsou německý firmy. Já vím, ale jako myslím ty malý, takový ty živnostníci, co měli krámky, ano, a takové. Tak ty pomalu zanikají. No tak oni se samozřejmě neudrží. Nejde to. Prostě protože oni nejsou schopní nakupovat v takových objemech a prostě využívat těch množstevních slev a tak dále. Takže nemůžou prostě konkurovat, ale jako přesto občas u nás přežívají vedle Penny, vím o vesnici, kde 100 metrů dál je prostě prodavač, který prodává domácí produkci, ale přežívá ke svému vlastnímu údivu, protože si myslel, že jak bude vzoupený, že to bude muset zabalit. Prostě proto, že on se s těma lidma osobně zná. On je oblíben. Oni si tam popovídají s ním. On je místní.
oni vědí, že on to nakupuje jaksi opravdu od českých zemědělců. Jo, on má ty potraviny čerstvý za slušnou cenu, jo, takže jako pořád tam přežívá, ale pochopitelně, že je pod obrovským tlakem. Já bych nebyl proti tomu, aby ty obchodníci si vzájemně konkurovali, to je v pořádku, ale musí si konkurovat kvalitou, nesmí si konkurovat prostě dalšími parametry. Je to složitější, já to teď nechci zjednodušovat. Je to složitější, tady hlavně záleží na ceně. Ale chtěl jsem jenom říci, že i v té Francii, v Nizozemí, tak se chlubějí ty řetězce, že prodávají domácí produkci, že mají mléko, dodavatel je 8 kilometrů od toho obchodu. Jo, ale když to ve Francii zkoumali, tak zjistili, že tyto podmínky splňuje asi 1,5% objemu těch prodávaných komodit. Jo. Čili to je spíš propagandistická záležitost. Mám tady další dotaz. Dobrý podvečer, pánové. Poděkování panu poslanci Davidovi za zajímavé informace z práce v Evropské unii a mám dotaz. Jak se daří druhému poslanci, kterého jsme volili za SPD, panu Blažkovi? Děkuji, Michal 62. No tak vzhledem k tomu, a že... Se ptají ho. No jistě, ale oni se ptají mě, že jo. Takže já bych tomu řekl, vzhledem k tomu, že 1,5 roku tady máme omezení a já jsem se poprvé tedy dostal před 2 týdny do Štrasburku, protože do té doby jak si bylo obtížné tam cestovat, neboť jsem neměl očkování, tak já prostě s panem poslancem Blažkem se nevídám, protože on se připojuje ze svého bydliště a já se připojuji ze svého bydliště do Bruselu nebo ze své kanceláře. Takže já prostě nemám s ním žádný čilý styk. Ale jako z těch výpisů vidím, že hlasujeme skoro stejně. No, on se asi pan Michal ptá, protože ví, že sedíte vedle sebe, že jo? My sedíme v parlamentu vedle sebe, pochopitelně, ale teď sedíme prostě pár desítek kilometrů od sebe, no. Tak, na to se nedá na tu otázku jinak odpovědět. Další dotaz. Dobrý den, užívání chemie v zemědělství je pochopitelné, ale co říkáte na užití totálních herbicidů v lesích? Nyní se stříká ve velkém, místě, kde se tvoří voda. Myslíte, že to nebude mít negativní vliv i na člověka, nehledě na to, že s tím pracují často nekvalifikovaní pracovníci, často česky nemluvící? Děkuji, David. Tak já bych panu Davidovi řekl, že já o tom teda nemám informace. Hovořil jsem taky s odborníky na lesní hospodářství několika, ale zrovna o tomhle se nezmiňovali, takže já o tom nevím prostě. Jak se herbicidy použije v lese, ale jinak bych obecně chtěl říct, že do jisté míry použití herbicidů je oprávněné, protože prostě jejich nepoužívání vede k značnému poklesu produkce. Protože jak si to ta produkce je sežrána hmyzem nebo plísněmi. A například moření osiva, které se provádí pomocí jedů, které likvidují plísně, tak je velmi pozitivní, protože ty plísně jsou jedovatější než ty jedy, kterými se provádí to moření. A v různých zemích mají povoleny chemické prostředky ochrany plodin, které u nás povoleny nejsou, což v konkurenci samozřejmě znevýhodňuje naše zemědělce. A vede to k tomu, že ti producenti prostředků na ochranu plodin získávají monopolní postavení a oni si zařídí, aby prostě právě jejich produkce byla povolena, zatímco ta konkurenční nikoliv. No to nakonec vidíme i u těch vakcín, že jo? Ano, ostatně existují pravidla, podle kterých například nelze 14 dní před sklizní stříkat ovoce jaksi těmi
prostředky proti škůdcům, ale teď ale to samozřejmě trochu pálím od boku, protože to se možná, to, tento údaj se možná týká jenom určitých prostředků a jenom určitého typu ovoce, ale obecně vzato před sklizní se prostě ty prostředky používat nesmějí. Je to předmětem kontroly, takže by se to zjistilo. Pokud se jedná o takzvanou biologickou produkci, já jsem přesvědčen o tom, že předmětem zkoumání by mělo být, v čem se liší produkce, takzvaná biologická, od té nebiologické. Jestli jsou schopni laboratorními metodami prostě rozeznat ty plodiny, které pocházejí z toho nebo onoho způsobu hospodaření. No jestli není nikdo schopen je rozeznat, tak jaký je potom důvod k tomu tedy postupovat takzvaně v uvozovkách biologicky? No právě. Já jsem četl takový krásný vtip. Víte, jaký je rozdíl mezi zemědělským výrobkem normálním a bio, tedy ekologickým bio? No, tam je rozdíl ten, že ten normální zemědělec hnojí tou chemii ve dne a ten bio v noci. No, tohle to bych uvedl trochu na pravou míru, protože to jsem o tom hovořil s odborníky, protože oni, ti biozemědělci, jsou občas vídáni v noci, že co si dělají, ale oni používají prostředky, které mají vydržet dostatečně dlouho. Jsou to prostředky jaksi povolené pro to biozemědělství a v noci je nižší teplota, kdyby to používali za parného dne, tak by to neúčinkovalo. Yeah. Jo. Čili jako něco na tom je, ale jsou tam jakési racionální důvody. No. Já jsem to slyšel a četl jako vtip. Já jsem to takhle slyšel vysvětlovat. Jdeme dál. Dobrý večer. Jak vnímáte, pane doktore, propagandu Evropské unie, například na kontroverzní elektromobily, když je podporovaná i cenzurou? Známý publicista pan Prokopec vydal článek o tom, jak kamera v garážích zachytila explozi baterie elektromobilu a doplňuje to i odkazem toho autentického záznamu z YouTube a video bylo cenzurováno a je nedostupné. Jde o metody, které předčí i propagandu a cenzuru za takzvaného komunistického režimu. Zápory elektromobilů jsou zásadní i pro životní prostředí, ptá se Jirka z Pardubic. Ano, já samozřejmě nechci tady dlouze jaksi polemizovat, já jsem obecně proti cenzuře. Naopak tady by mohl někdo tvrdit, možná si s tím úspěchem, že se jedná o šíření poplašné zprávy. Ale na druhé straně je fakt, že k výbuchům baterií dochází. Sice poměrně vzácně, ale za to ty důsledky jsou obrovské. Zejména je problém parkování elektromobilů v podzemních garážích, protože ty požáry tam nelze hasit a jestliže vedle stojí auta se spalovacím motorem, pak dojde k řetězové reakci a může dojít tedy k požáru toho domu. Prostě jsou to, je tam celá řada technických nevyřešených problémů. Nejhorší samozřejmě na tom je jaksi nedostatek surovin pro výrobu baterií, nedostatek energie pro jejich napájení a vysoké náklady pořizovací na ty elektromobily a krátký dojezd. Že to jsou hlavní problémy. Čili já se domnívám, že prostě ten záměr zakázat prodej automobilu a výrobu se spalovacími motory v Evropské unii prostě narazí, já jsem o tom přesvědčen. Já vidím, jak se realizují různé blbosti, ale tohle to mně připadá, že už je hodně přes čáru a neumím si představit, že by to bylo akceptováno, protože si uvědomme, že na ulicích sice vidíme převahu nových aut, ale na venkově mají lidé auta 20-30 let stará naprosto běžně. Prostě proto, že na cestu do okresního města, na úřad k lékaři jim to stačí.
A oni nemají peníze na nový auto. Proč by si ho pořizovali, když ho používají zřídka kdy? Jo, když chodí do práce 2 kilometry na kole a to auto potřebují jenom někdy, proč by si pořizovali nový auto? Jo, čili těmto lidem, a to není okrajový případ, protože průměrné stáří automobilů u nás se příliš neskrátilo. Je někde kolem 20 let, což je, teď samozřejmě nemohu dát za to ruku do ohně, ale je to překvapivě velké číslo, prostě proto, že spousta lidí má automobily jenom na občasný provoz a pokud by je nemohli takto používat, no tak si nemohou pořídit nové auto a k lékaři se nedostanou, protože leckde byla omezena veřejná doprava. A takže v podstatě, jak vnímáte tu propagandu? Je to vyloženě jenom propaganda? No je to pochopitelně, je to propaganda, jak jinak to nazvat. A cenzura? Že jde o cenzuru, to je zřejmé, jako sice nemusí být nařízena státem, ale jsou tady prostě mocné síly, které mohou prosadit, které mají větší sílu než státy a prostě to funguje. Takže podle mého názoru je to cenzura. Tak jako vymizely drastické záběry, aby to někoho nepohoršovalo, jak malé děti v islámských zemích se učí střílet zajatce. Jo, tak to je prostě, já lituju toho, že jsem si to video neschoval, protože to už nenajdete dneska, ale to je obraz reality. Je to příšerný, nikoho to nepotěší, ale máme být oblbováni tím, že získáváme pouze informace o radostných událostech, když svět takový není. Co se týče těch elektromobilů, já jsem nedávno četl, že v Německu, a teď nevím v kterém městě, tam parkovalo asi 150 aut elektromobilů v podzemních garážích a dostali zákaz, že tam parkovat nesmějí. Právě z toho důvodu, co jste říkal, kdyby to tam náhodou chytlo, tak to nikdo neuhasí. Ano. A já jsem viděl video, které jsem tam viděl, teda ještě bylo to video, jak chytlo elektrokolo. Opřený kolo o barák, kde tam z okna z prvního patra šňůra nabíjel ten člověk a najednou se z toho začalo kouřit, pak vyšlehl plamen, tak oni to zahazovali pískem různě ty lidi tam, hořelo furt. To se nedá zastavit. To se prakticky nedá hasit, no. No a teďka u těch elektroaut, vy jste zmiňoval ty negace, ale ona tam je velmi krátká životnost, protože jsem zase četl, já si občas čtu ty motoristické magazíny na internetu, tak tam je ta životnost té baterie asi 3 až 4 roky. A cena té baterie je pomalu cena nového auta. Tak kdo si bude moct kupovat za 1,5 milionu každý 3 roky nový auto? No, tak já mám elektrokolo a cena baterie je třetina ceny toho elektrokola. Je to prostě drahá záležitost. To, a to je věc, kterou asi nepůjde nějak překlenout. Navíc jsem se dozvěděl, že v Kalifornii, kde je vysoký podíl elektromobilů, takže asi zhruba 20%, teď nevím přesně to procento, ale bylo to někde kolem 20% těch, kteří si koupili elektromobily, si příště koupili zase spalovací motor. A perličku taky jsem se dočetl. Ministryně za zelené německé spolkové vlády, která to má na starosti, nevím, čeho to bylo, tak má služební elektromobil. Ale potřebovala zajet na služební cestu do 250 km vzdáleného města a ona si půjčila od své podřízené nějaké úřednice benzinové auto. A přitom to je ministryně, která prosazuje elektromobilitu, ale protože nevěřila tomu,
že by za to jednání, které nebylo dlouhé, by se dostala ještě zpátky, kudy dojezdu, no tak jela benzinovým autem. Tak z toho je vyplývá, že ta elektromobilita může trošku v těch městech jako zlepšit to prostředí, ale já se taky myslím, pane doktore, že to nenahradí tyhle ty spalovací motory. No, nehledě na to, že spotřeba spalovacích motorů klesla velmi dramatickým způsobem. Jak si pamatuju doby, kdy auta měla průměrně 8 litrů na 100 kilometrů. Dneska je to někde kolem poloviny. Jo. Samozřejmě zase stoupil počet automobilů. Ale to je další věc, jako technologický pokrok. Já věřím v technologický pokrok a pravděpodobně je naděje, i když není tak blízko, jak mnozí tvrdí, spíše ve vodíku, než teda v elektromobilitě. No, uvidíme, necháme se překvapit. Poslední dotaz, protože už máme 9. hodinu. Daňové zatížení klasických nových vozů a pohonných hmot je například v Nizozemsku takové, že prodej ojetin s horšími emisemi než nové spalovací motory převyšuje prodej nových vozů, tedy vliv na životní prostředí je tlakem a dotacemi elektrických aut naprosto negativní a stejný dopad lze očekávat napříč celou Evropou, píše Jirka z Pardubic. A já jsem, pane doktore, doplňuji, čet je to asi tak týden na někde na internetu, že nám že české bazary jsou luxovány Němci, kteří tady ve velkém skupují auta. A my jsme byli na Jižní Moravě a Rakušané a my jsme jeli do těch postižených obcí, jsme tam vezli nějaký vybraný peníze a my jsme si všímali, kolik těch podvaníků s těmi auty z těch bazarů, kolik tam frčí. Protože oni po nich jdou právě protože ty noví jsou tak drahý, že nám vykupují tyhle ty. A ty samozřejmě ty starší auta mají horší emisní podmínky, takže oni paradoxně, jak píše Jirka z Pardubic, paradoxně těmi daněmi jdou proti vlastním nařízením. Jak to vidíte? No tak já neznám tyto podrobnosti, takže třeba poděkovat Jirkovi z Pardubic, že nás o tom informoval, ale prostě je to tak, že někdy dochází k paradoxním reakcím a jak si místo zamýšleného prospěchu dochází tedy ke škodám. No. Prostě tam, kde nejsou dopadové studie, teď jsem měl rozhovor s paní Charanzovou na televizi Prima a ona říkala, že chybí dopadové studie, ale že už jsme si to rozhodli, že to tak bude. Hmm. Tak jsem říkal, no tak jak to, že jsme si to rozhodli, když jsme neměli ty dopadové studie. A nyní je to tedy rozhodnuto a teprve teďka přemýšlíme o tom, jaký to bude mít důsledky. Tak jsme blbí, to už jsem neříkal, ale jako ta otázka z toho jasně plyne. Tak přece nejdříve musíme znát důsledky, nechat si je zoponovat odborně a pak se můžeme rozhodovat. No ano. Ne naopak. Ano. Ale to je bohužel běžný postup v Evropském parlamentu. Ano, tam se přijeme nějaká krávovina. Fanatici něco navrhnou, fanatici to schválej. A ti, kteří neměli odvahu hlasovat proti tomu, potom, že hrají, že nejsou dopadové studie. Tak, vážení přátelé, to byl závěrečný vstup našeho europoslance, pana doktora Ivana Davida. Pane doktore, já vám děkuji, že jste si udělal čas a děkuji vám moc, že jste přijel do studia, protože ono to opravdu v tom studiu je lepší, než po tom neosobním Skypeu. Zase je to pohodlnější, protože nemusíte nikam jezdit. Takže ještě jednou děkuji a já se zase někdy vozvu. Ano, já děkuji za pozvání. Tak vážení přátelé, tady jenom nám děkuju, posluchač, to ještě přečtu. Díky za skvělý pořad s vynikajícím hostem. Děkuju. Takže to je poslední SMS, která přišla. Doufám, že jsem vynikal pozitivně. Ano. Takže vážení přátelé, to bylo dneska všechno. Já se s vámi loučím a jenom upozorňuji, že zítra od 19 hodin tady bude další skvělý host.
A to je pan Jaroslav Bašta, bývalý politik, současný politik, velvyslanec, historik, archeolog, skvělý chlap. Diplomat. Ano, diplomat. Takže vážení přátelé, to bylo dneska všechno. Já se s vámi loučím a přeji dobrý a pěkný večer.